Dobrý den, mé jméno je Dagmar Hančová a vítám vás u nás na jahodové farmě ve Vraňanech. Jak vidíte, tak jahodová sezóna je momentálně v plném proudu. Neváhejte a navštivte nás, protože jahody, které tady pro vás pěstujeme, tak takové ochutnáte pouze a jen u nás ve Vraňanech. Jahody nejenom dobře chutnají, ale jsou i vynikající dietní potravina. Obsahují malé množství tuku, to je obsaženo pouze v semínkách jahod. Navíc ten tuk je bohatý na omega-3 mastné kyseliny. A dále obsahují velké množství vlákniny. Jahody obsahují celou řadu antioxidantů. Z těch nejznámějších je to vitamin C a barvivo antokyany, které vlastně spolu s vitaminem C působí synergickým účinkem a tím podporují imunitní systém a zabraňují stárnutí organismu.